Buddhism and how it deliberates people from the, you know, the world that's pushing on them. A je tu pro nás, můžem si dělat, co budem chtít. Když den se zkrátí, zpátky se vrátí, vrátí se zpátky, zpátky k nám. Jeden den je to ve dne. To ve dnech. Nikdy nevíme, kdy a jak hněm, na který sobce stojí náš dům. Něco máš v genech a něco ne, máš to ve svých rukou a o to tu jde. Jeden gen je to v genech. Jeden gen je to v genech, anebo ne. Tam je tak blaze, ve snech jsme každej sám. Když se tě realita začne týkat, do zenu hoď se a svět hodit do kuše. Jeden zen, zen je zbraň, nastav tváři světa svojí druhou dlaň. Jeden zen, zen je zbraň, nastav tváři světa svojí. Vizenuj se, zuj se. Yeah.